Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z Hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za trpaslíky v kampani Mortal Empires. Gnašrak to podělal a je v obležení Grombrindala, bílého trpaslíka, který se rozhodl napravit pár křivd, které byly trpaslíkům způsobeny, a se svou tady zatím menší, ale o to houževnatější, zapálenější armádou, doslova zapálenější v některých případech, se hodlá tyto křivdy napravit a zítka zpátky Grungnyho pilíře. Jdeme na to. No, tak nám trošku nasněžilo. Nebo to popel ze sopky? Vypadá to, že je nasněžilo. My se budeme držet v těsné formaci. Grombrindal půjde samozřejmě v čele, jakožto správný trpajzlik. A naši kušníci, potřebuji víc těch kušníků, oni mají taky dobrý. Tak, vy pojedete tudyma. Vy pojedete na pravý křídlo, kde vás podpoří ještě tihle horníci. A vy byste mohli v trojřadu takhle jít tudyma a pak to rychle stočit doleva na nepřátelský křídlo. Tak, zahájíme bitvu. Budou na nás útočit? Přestože my útočíme, tak to vypadá, že se stahují. Takže se vydáme kupředu. Mimochodem, jedna věc by mě zajímala, jak mohou být gyrokoptéry unavený. Jako piloti dobře, tak jako asi by mohli být unavený piloti, ale jak mohou být jako gyrokoptéry jako takový? To je super. To je bomba. Ty kráso, ten má... Mně přijde, že mají opancéřovaný i ty fousy. Jo, vypadá, že jo. Tenhle ne, taky ne, ale tenhle má opancéřovaný fousy. Počkej, já se kochám a on tady zatím... Stavte se, ale vy fakt jdete dopředu. Tak, vypalte sem. Teďka. Pal. Zpět. Hoďte to na ně. Proč, Ježíši Maria? No, pochopíte to? Já to nepochopím. Zautoč na ně, na ty gobliny. Tak, super, vy útočte na tohle, pro boha. Paráda. Bylo rychlý. Musíš je dorazit. Nebo už je doražen, už je mrtvé. Už je mrtev. This stinks, to ví, že jo. Jo, on už je mrtvý, ten šlechtic. Pojďte tudy má, tady vás čeká ještě spousta orků. Spousta zelených kůží na zabití. Palte. Před. Zpět trošku. Sem. Pal. Zkuste na ně
ale to asi nemá moc cenu. Jdeme. Z téhle strany, pojďte. Máte ještě náboje? Kde jsou ty trpajzlíci s těma? Už nemají výbušin. Škoda. Dopředu, nemáme hrdinu. Grobirindale, pojď tam. Tak, hezky mi to tam nakuřte, už ztrácej morálku. Easy peasy. Natočte se tady, goblini se o něco snažej. Ale myslím, že zjistili, proti komu stojí, tak už. Oho. Jo, čelní útok proti jak se to jmenuje, železním drakům. To není úplně jako nejlepší nápad, ale vítězství dosaženo, krása, ukončíme bitvu. Rozhodné to vítězství. Železní draci 74 zabitých. Paráda. 23 ztrát pouze. Nice, to se mi líbí. Tak by to mělo být. Jdeme muset rychle dosáhnout. Budeme muset dosáhnout nějakých elitních jednotek, obsadíme to. Okamžitě, nebudeme plenit nic, jsou to naše sídla. Proslulá jednotka odblokována, to je super, záž byla odstraněna, to je bomba. A máme minus jedna, s tou, jo, stoupenec ženista, super, zbroj, krása. A úkolová bitva, jasně, obsaď, vykrať nebo vyplň tři, dobře, podmínky vítězství, to mě nezajímá úplně upřímně. Tak, legendární obchod, protože my pomaličku začneme teďka obchodovat. V druhého pilíře tam nic nemůžeme. Tam jsou jenom tři ty. No, a tady jsou jenom dvě. To si děláte srandu. What the hell, co je tohle? Co to je? Nějaký moderní umění, nebo co? Asi jo. Mount Quickhorn. To musíme dobít. Diplomacie. To, proč mi to přesune, tyve, až někam nepochopíš, prostě. Nepochopím to. Já teda ne. Nemůžu s nikým teďka obchodovat ještě. Vlastně, sakryš. Se Zubárem bychom teoreticky. Paragvárem, jo. Kde jsou další frakce sakra trpasličí? Těch je tam víc ještě. Možná si nemáme objevený. Paragvár, hele, jak jsme na tom? Obranné spojenství dáme už, jo? Jasně, super. Vojenské spojenství. Jo, jasně, super, díky. A takhle přístup pro vojenské jednotky. Ne? O, proč ne? Já chci. Tak jo, tak nic, tak příští kolo. Říše odehrává své kolo. Počkej, je to, dobrý. Já jsem mohl naverbovat ještě jednotky, sakra. Budeme potřebovat nějaký, ale spíš až se postavím, ne, já jsem vlastně stavil důl, co? Budu se teďka... Dostavil jsem ale novou hlavní budovu, to znamená, mi to odblokuje nějaký pozice a ty využijeme. Ty využijeme pak. Tak co dál? Co teď a co potom? Živoucí prapředek. Bílý trpaslík je tak starý a prosulý, že se v mnoha ságách tvrdí, to jsme četli. Nikdo nebude zpochybnit, protože kdyby někdo zapochyboval o Grombrindalově slovu, nebo ho snad obvinil ze lži, nepochybně by to s ním špatně dopadlo, no samozřejmě. A my si můžeme vybrat, jo, co to je? To je na 25 kol tohle. No do prkínka, to je tohle, že jo. A co nám to dává? Obrana při boji zblízka pro pěchotu, snížení doby nabíjení pro střeleckou pěchotu, útok zblízka pro pěchotu, bojující zblízka. To by bylo blbý, kdyby měli útok zblízka pro pěchotu bojující z dálky, že jo? Což jako taky to jde, že jo, ale jako bylo by to trošku stupidní. Rychlost doplňování ztrát, plus asi procent, veřejný pořádek, neposkorunění, ale to všechno zaměřené jenom na... To jsou mimochodem jako
božstva, myslím, že jo, Grungny a Valain, nevím, jestli to je on nebo ona, nevím. Rychlost výzkumu 20% celá frakce, ale můžeme to dát jako ekonomicky, on je docela schopný válečník, my jsme schopní generálové, že? Náklady na udržování jednotek minus 10% pro všechny Grombrindalovo vojska, náklady na stavu minus 10% pro všechny budovy, to je super, se na verbování minus 10%, útok zblízka, hele, já dám Grungnyho učedník, to se mi líbí, tak. Tady se nám to příštím kole postaví, to jo, tak. Jdeme dál. Nejdeme, sakra, já jsem chtěl verbovat ty jednotky do prkníka. Tak nic, no, tak prej jo, tak prej nemůžu mít hezký věci. Tak prej ne. Prej nemůžu mít hezký věci. Vyvinuli jsme novou technologii, střelci branci, náklady na verbování jednotek minus 5%, prokušníky, náklady na verbování, výborně, muniční vozy, střelivo pro pěchotu, zranění způsobené střelbou, prokušníky. Dobrý. Tak, se nám otevřely pozice a ty pozice nám umožní tohle, nelze stavět tuto budovu, postavit nejdříve v tomto sídle. Co? Všechny požadované budovy v tomto sídle? Jo, počkej, dítě, já to mám tady. Aha. Tak proč tam píše, že... Jo, ono to bere jako, že... Jo, ono to bere jako, že... Nemám tohle, tak to tam píše, protože jako, že musím postavit ještě tohle, ale přitom už to mám. Mohli změnit trošku tu hlášku tam. Ham. Co tady máme? Hromovládní. Že bychom postavili tohle? Kolik máme peněz? Peněz máme docela dost. To jsme se ještě k tomu nedostali. Co je tohle? Produkce zdrojů, trpasličí pivo, veřejný pořádek. Tohle nám dá příjmy z obchodu. Příjmy ze všech budov. Produkce dalších obchodovatelných zdrojů. Nějaké pocit jsou docela dobrý obchodníci. Co asi to vypadá, hoši? Trpasličí. Jak dlouho přebytek? Myslím, že si tam dáme přebytek. My to máme tady, takže to úplně není potřeba. Tady bude přebytek. Budeme potřebovat jeden přebytek, takže za dvě kola tady postavíme to sídlo lepší. Tady zatím postavíme... Možná to nechám otevřený teďka, nebo... Tohle je obchod, no, to počkej, to záleží, jestli budeme moci obchodovat teďka s někým. Chtěl jsem se podívat jednak na říši. Tam to ještě jsem úplně zapomněl, že oni jsou tak... Absolutely not. Ok, Zubar. Zoupé tady, s těma v životě obchodovat nebudu. Jedině pak po spojení s Barakvar, až se přidáme ke konfederaci, budeme schopni nějakého obchodování s knížetama, s těma pohraničníma knížetama. To bude možný, ale teďka zatím ne. Takže já to udělám takhle, že naverbujeme jednotky a třeba jim dělal střeleckou kovárnu, no. To ještě nemáme odemknutou, to je tady, ne? Ne? Tady, tady. Aha, takže já bych mohl... Tohle, potřebuji tohle. A tam se blížíme, ale potřebujeme trojku, což bude chvíli trvat, protože prvé udělám tohle, tu dvojku tady. Co tedy vylepšíme zde?
Mně se tady úplně nechce z tohohle nic moc teďka vylepšovat, příjmy, to je takový jako, nevím, veřejný pořádek je tady, se zlepšujete v pohodě, to úplně nepotřebujeme, obchody neobchodujeme, takže k čemu mi to teďka je. A ten růst jako je zajímavý. Vezmeme tohle. Když budeme obchodovat s někým někdy, tak se to bude hodit. Stejně to budeme vylepšovat. Takže zatím takhle a tady teda asi uděláme další válečníky, no. Jak to tak vidím. Další tři regimenty, protože jinak to nejde. Tak, no a se mohlo možná rovnou jít na ten Mount Squighorn a pak až naverbovat, teďka je to zbytečný, no to je jedno. Teď už je to jedno, že jo. Hele, tady jsou ještě ti, tady jsou ještě na vrchu. Krvavý kapí, on je taky rozlezlý, co si pamatuju. Když jsem proti němu bojoval za Grimgora. Dobře. Tam je úkol, to je ta úkolová bitva. Úplně nevím, jak bude. Náročná či nenáročná. To nebudeme bojovat. Jsme neměli snad ani jednu ztrátu. Ne, 17. Pár jich bylo. Dobrý. Obsadíme. Další stoupenec. Provincie je naše. Výborně. Což znamená, že náklady na stavbu pro všechny budovy. To je dobrý růst. To je taky fajn. Daňová sazba ani ne. Veřejný pořádek. To se zlepší za chvilku. Mně se líbí ten růst. I to verbování je dobrý, ale ten růst prostě, potřebujeme to trošku rozjet tu provinci, takže tak, horlivý příbuzní, náklady na verbování minus 5%, horlivý příbuzní, to je super. Pro všechny nově naverbované jednotky, pro všechna vojska, frakce, ty kráso, to je dobrý. Co to je? Obrana v boji zblízka pro trpasličí válečníky a horníky, ale to budeme potřebovat, máme spoustu trpasličích válečníků. Jasně, vím, kdo jsi zač. Karak dron? Dron, dobře, tady se schovává nová armáda, my nemůžeme teďka už nic, nebo spíš dává dohromady. Tady všechno tohle to krvavý kopí, tady je někde zubár. Tady je zubár a oni... Tady je zubár jako zubár, to sídlo, tady je Karak Dromar. Dobrý, jdeme dál. Vezmeme to dál. Rival power comes to parley, demanding a change in your mutual relations. Jasně, hele, to se dalo čekat. Ticho buď. To se dalo čekat, vyražiči zubů jsou kde? Tady. Kde tady? Tady? To jsou oni? To nejsou oni. Kde jsou? Tady? A nejhorší, že já prostě nevidím tu sílu jejich, že jo? Že mi to prostě nezobrazí sílu. Ale ne, to je jedno, jasně, přijmeme to, proč ne. Tím se zavděčíme těm trpajzlikům. A o to rychleji se dostaneme do nějaký konfederace nebo něčeho. Jak to odehrajte, vargové. Těm to vždycky trvá nejdýl vargů. Ačkej, ne, takhle. Karak dron. Slabá to obrana. Budeme utočit na ně, či půjdeme. Půjdeme rovnou na tuhle bitvu. Půjdeme rovnou na tuhle bitvu a tady postavíme tohle. Dobrý. Veřejný pořádek teda slabý teďka. Kolik to stojí? 1500.
Stavíme 1500, aby jsme to pak zbourali? Je blbost, co? Ono se to spraví, hele. Protože tady je jedno kolo a jedno kolo, takže o dva bodíky to začne klesat. O dva bodíky za kolo to bude klesat. Odkutneme kolo. A uvidíme, co se bude dít dále. Doufám, že ta úkolová bitva nebude vyžadovat více jednotek, protože to bych jinak nedal asi. No. A kdo pak tam bude? No tam bude krvavý kopí určitě. To má technologie, super, tak to ještě vezmeme, co nás čeká. Veřejný pořádek, ale veřejný pořádek bude dobrý, protože my teďka budeme dobývat spoustu sídel. Takže se nám to bude celkem hodit, každá troška. Tak, kolik máme čas, ale jo, můžeme vybojovat ještě tu bitvu. No, ono se to zdá, ale tam budou zase určitě posily. Nobnails kousač. Takže, jo, jdeme se na to podívat. Se to automaticky vyřešit nemůžeme, tyhle z ty úkolové bitvy, protože tam vždycky nás jakože v úzovkách překvapí tím, že se objeví ještě jedna tak velká armáda od někud. A mě by zajímalo, jestli ta bitva je dynamická. V tom smyslu, že podle toho, kolik vy máte jednotek, tak počítač se tomu přizpůsobuje. Asi ne. Trpasičí podzemí. Plné chodeb. A všeho možného. A různých tajemství a démonů a... No. Myslím, že Gotrek by mohl vyprávět. Já mám takový pocit, že odsaď přijdou. A odsaď přijdou. A zezadu přijdou. Nás skřípnou, asi to tak vypadá. To znamená... Dáme tři regimenty do čela, nebo jenom do... Nebo 4 dokonce. Kolik máme ještě dalších regimentů? 3. Hele, dáme 3 do čela. A respektive tenhle dáme na kraj, který bude takovej čelní, nečelní. 3 regimenty dáme takhle na pravý křídlo. Máme kušníky. Tady jsou kušníci, tohle jsou kušníci. Tak. Horníci půjdou takhle vpravo. Ty se když tak otočej, když bude potřeba. Tihle válečníci půjdou takhle. Pomůže jim proslulá pěchota, jak se jmenujou. Válečníci z průsmyku dračího ohně. Okay. Když to říkáte. A horníci jim pomohou zde. Tak. Zde by mohli taky fungovat. Jak se to jmenuje? Železní draci, tak. A letecká pěchota. Gyrokoptéry budou zde. Zahájíme bitvu. Vzhledem k tomu, že nás zahnali do kouta, to mají ale smůlu, nikdo nepřichází, tak asi nic. Oni útočí na nás, nebo my útočíme na ně? Oni útočí na nás. My se můžeme tak nějak... Šajt. Prej nikdo neútočí. Tady? Ne? Zadu? Nikdo? Vpřed! Tenhle regiment tady necháme. Ti to zvládnou. Hele, gyrokoptéry, řekl jsem, útočte na lučišníky, tak. Stačí, hoši, stačí. Zas nemusíte vyházet všechno, ty vole už nic nemají. Na pitomej oddíl goblinů.
Jo jo, tak jo. S těma je potřeba... Oh, OK. S těma je potřeba šetřit. Zpět. Majestce tady. Zpět! Fuck! Útok. Ale to jsou jenom goblini, to je v pohodě. Držte pozice! Před! Tak. Palte. A je to v klidu. O, oh, máme posily gyrokoptéry, ty kráso. What the fuck? Hele, vy útočte na ty pitový jezdce. Točí na nás ještě někdo skřídel? Vypadá to, že ne. Ty dostali těžce na pytel, ty goblini tady. Útok! Zakara, sakarák! Obnovte pozice! Útočí ze zadu? What? Oh, fuck! Zpět! Tak, ne, vy sem, blbci. Co to je za trolové? Odpalte to! Dopředu! Au! Tak, vyspět. Na ně, horníci to zvládnou. Horníci jsou šikovní. Tady je hrdina souboji. Pojď sem, běž na něj. Tak, super. Vy, co to tady bojujeme? Tady na nás jdou lučišníci nějací, zapte je. Hele, palte na ty lučišníky. Tak, to nejsou naše jednotky, to jsou jejich jednotky, super. Gyrokoptéry mají ještě nějaký náboje. Grombrindal si to tady rozdá s tím goblinem. To bude krátký, asi. Takže zautočte na tenhle ustupující oddíl, gyrokoptéry. Válečníci, posuňte se dopředu. Tyhle regimenty se znova sformujou. Trolové jsou na ústupu, paráda. Horníci to zmákli. O, nezmákli. Sformujte se. Ne, nesformujte se, útok! Shit. Můžete pálit? Co vyšší, palte jim na hlavu. Jo, dobrý. Ztratěj morálku. Už ji ztratili, paráda. Tady goblini jezdci přemýšlejí, jak to udělat. Vy se stáhněte a vy bacha na ně. Tak, válečníci, postavte se semhle. Zpět, útočí na nás. Kde máme gyrokoptéry? Zde. Zautočte na ty střelce. Myslím, že vítězství je na dosah. Ano. Kde máme Grombrindala? Zde. Pojď, zautoč na tady. Kde jsou ty zbývající jednotky? Ty zdrhli sem. Dobrý, já myslím, že to je všechno. Easy peasy. Sformovat. Zaujímat nová postavení. Ne, jste naopak. Jo, oni tam mají ještě ty katapulty, sakra. Vidíte to, ale to už je jedno. Neměli ty katapulty, tady někde vzadu. To byly ty, taky ty sebevražený katapulty, co vrhali ty gobliny, že jo? Končíme bitvu.
rozhodné to vítězství. Překvapivě. Překvapivě. Nobdale, zkousač, tuneláři, mostáci, těžké váhy. Mostáci, no ty šli asi z mostu, že jo? Tuneláři asi z tunelu. A těžké váhy to byly asi trolové. To by dávalo smysl. velení. Stoupenec, velení plus 4 proti zelenokošcům, to je hezké, proslulá jednotka odblokována. Horníci s výbušninou další, paráda. Dračí helma, no neké. Hrdina naverbován v místě Karasakara, runotapec, to je hezké. A zbroj dokonce, no. No a my budeme pokračovat jak, helejte se, my budeme pokračovat asi... Tady je Černý krak, to je hlavní město, to nebude jen tak lehký dobít. Teoreticky mohli pokračovat tady. Protože tady je další trpasličí frakce. A dostali bychom se do kontaktu se Zuvbárem konečně. Uvidíme, jak se rozhodneme v příští epizodě. Já vám prozatím ale moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho... Tohle můžu zbourat, sakra. A nebo to tady zbourat a postavit to tady. A z našeho let's play za trpaslíky v kampani Mortal Empires. No a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.